Dříve než začne další číslo, mám to tím může připravit, tak mi dovolte, abych osvětlil to, co vidíte v programu. A to je jméno autora skladby, kterou uslyšíte, Martin Kilby. A jako interpret Martin Kelberger, vězte, je to jeden a ten týž člověk. Kilby volali už na jeho dědečka, na jeho taťku a Martin vlastně v této tradici pokračuje. Takže pokud se setkáte na sociálních sítích, na YouTube, v rozhlase nebo i v televizi, že hraje nebo zpívá, přednáší Martin Kilby, tak je to Martin Kilberger, který dneska tady vystupuje sám. Původně měl vystupovat s Adamem Klausem. Už minulý rok tady byl Adam vlastně bez Martina z toho důvodu, že Martin onemocněl. Teďko se vystřídali, Adam odjel na dovolenou, takže jsme chtěli té situace, jakoby tu situaci zachovat, aby Martin si tu zahrál. A doufáme, že teda příští rok se tady sejdou oba dva a uslyšíme Adama i Martina společně. Takže vám přeju příjemný poslech. Martin Kilby. Thank you.
Protože nás napadlo, když je tady tolika muzikantů, že se vám rozloučíme společně. Původně jsem myslel, že jenom zaspíváme spolu s námi, i vy s námi, ale manželku Naška ráno napadlo, že by si to mohli zahrát i muzikanti. Teďka kávy jsou nejlepší nápady. Takže jsme oslovili tady muzikanty, kteří s námi zahrají koledu a vy si můžete na závěr s vámi zaspívat. Štěstí, zdraví, pokoj, zdraví.